Line-up zahrnuje 15 modelů v černé a bílé barvě s bezrámečkovým designem a velikostmi obrazovek od 24 do 75 palců. Bílé modely si zaslouží zvláštní pozornost. Vypadají luxusně v jakémkoliv interiéru a mají praktický povrch. Prach nebo otisky prstů budou sotva viditelné. Pro malé prostory jsou ideální dva modely se středovým stojanem, který umožňuje umístění TV na úzké povrchy. Nejzajímavější modely série Kiwi 760 mají vestavěné noční světlo pro pohodlný spánek nebo vytvoření útulné atmosféry. Jas je nastavitelný pomocí tlačítka na dálkovém ovladači a noční světlo může fungovat i při vypnuté TV. Široké horizontální a vertikální pozorovací úhly zajišťují pohodlné sledování pro velké skupiny, i když je TV umístěná vysoko na držáku. Všechny TV série 760 mají standardizované VESA úchyty, takže použití značkových KV úchytů s doživotní zárukou je ideálním řešením. Podpora HDR zajišťuje větší jasnost obrazu, zvláště ve světlých a tmavých scénách, což vytváří realističtější a poutavější zážitek. Máte rádi akci nebo fotbal? Technologie MEMS zajistí, že každý gól nebo pohyb superhrdiny bude jasný a plynulý, a soubor technologií na vylepšení obrazu zajistí výjimečnou jasnost, jas, kontrast a přesnost barev pro špičkový vizuální zážitek. Chcete sledovat ještě několik epizod vašeho oblíbeného seriálu, aniž byste unavili oči? Žádný problém. Režim nízkého modrého světla snižuje úroveň modrého světla pro pohodlné sledování a ochranu očí. Vyvážený zvuk bez nepříjemných výkyvů hlasitosti zajišťuje adaptivní ovládání hlasitosti. Čistý zvuk zaručuje technologie Dolby Audio a prostorový zvuk vás přenese do srdce vašich oblíbených filmů a pořadů. Ovládání Kiwi Smart TV série 760 se provádí prostřednictvím stylového ergonomického modrého dálkového ovladače. Tlačítka pro ovládání kanálů a hlasitosti jsou pohodlná, tichá a intuitivně reagují na dotek. Unikátní vlastnost – logo odznaku, které svítí ve tmě, takže je snadné najít ovladač během večerního sledování. Pohodlné tlačítko na dálkovém ovladači okamžitě aktivuje Google Assistant. Stačí říct název filmu nebo pořadu a váš oblíbený obsah se objeví na obrazovce. Kiwi Smart TV série 760 běží na operačním systému Android TV 11, který pravidelně dostává aktualizace. To zajišťuje, že oblíbené služby jako YouTube a Netflix vždy fungují hladce. Google Play poskytuje přístup k širokému spektru streamovacích služeb, aplikací a her. Pokud nemůžete najít, co hledáte, můžete nainstalovat potřebnou aplikaci z externího zdroje. Použití prohlížeče na TV může být pomalé a nepohodlné. Rychle najděte informace nebo obsah na svém smartphonu a jedním dotykem je přenesete na velkou obrazovku pomocí Google Cast. Pro hráče je tu herní režim, který minimalizuje zpoždění vstupu a zajišťuje maximální odezvu na akce joysticku. Televizory Kiwi Smart TV řady 760 mají všechny potřebné porty pro připojení jakýchkoliv zařízení. Šťastní majitelé Kiwi Smart TV dostávají 3letou záruku na nejdražší komponentu, modul displeje, spolu s nepřetržitou technickou podporu.